Romane, blahopřeji k zisku trofeje pro hráče utkání. Podezřele často vám dávám já zrovna tuhle tu trofej. Co si z toho mám myslet? No, že máte chodit často ještě na každý domácí zápas, bylo ideálně, kdybyste chodili. V každém případě se rozhodlo o tom, že jste se dneska dokázal teda vy střelecky prosadit a Viktorka jako celek zdolat nebezpečný Jablonec. No tak to je najdôležitejšie, že sme získali 3 body. Jablonec je kvalitné mužstvo, my sme to vedeli, že nás čaká ťažký zápas. To sa aj potvrdilo. Myslím, že ten prvý polčas sme boli lepší a ten druhý zase viac držali loptu oni, ale nejaké vypracované čisté šance si nevypracovali čisté šance, takže ja si myslím, že spokojnosť. Co se týče souboju ve středu pole, co bylo nejnepříjemnější? Hrát s fyzicky nadupaným Kubistou anebo proti pohyblivému Trávníkovi? Tak Trávník byl nebezpečný v tom, že si zaběhal, hledal ste priestory za nami, takže stále jsme si ho museli všímat, stále jsme se museli obzerať, kde je a věděli jsme, že je nebezpečný, takže jsme si na něho chceli dát velký pozor a já si myslím, že se nám to podarilo. Romane, ta střela golová byla 100%? Jednoznačně, když tam padla, tak byla 100%. Děkuji za rozhovor. Děkujeme, já.